Vítám vás u nového videa. Dneska si spolu upečeme výborný banánový chleba. Do mixéru nasypeme strouhaný kokos a rozmixujeme ho do konzistence mouky. Potom si připravíme misku s moukou a do té přidáme lžičku prášku do pečiva, lžičku jedlé sody a promícháme. Do velké mísy nasypeme mouku, kokos, skořici, špetku soli a ještě jednou promícháme. Vedle na talířku vidličkou rozmačkáme 3 banány. A přidáme je ke směsi společně s kokosovým olejem, vejci a vanilkou. Vše důkladně vyšleháme. Nakonec přidáme ještě pár nasekaných ořechů, sklenici teplé vody a vše znovu vyšleháme. Formu na chleba vymažeme zbytkem kokosového oleje, nalijeme do ní připravenou směs, povrch ozdobíme banánem a ořechy. Pečeme na 190 stupňů přibližně 35 až 40 minut. Chlebík můžeme podávat jen tak, nebo jak my ho máme rádi, a to je zapečený v toustovači a doplněný ještě banány a javorovým syrupem. Tak dobrou chuť!